Tak. Vedi nesmí. Opere. Připravej. Dobře, dobře, ale Gabrieli, dobře. Dolevý jádro. Obrany. Do svý obrany. Opere. Hele, makaj. Hele, křižuj. Stoj, hraj. Musíš udržet. Luboši, je to pravda, slyšel si pravidla, může, nemůže do něj strkat. Ty si je přečti. Nemůže být do brankáře. Saď se. Ani náhodou. Hele, sadíme se. Sadíme to. Jo? Budeme to. Ode sebe, až budeme to znovu přečet. Jo? Je to na kameře. Nemůže být. Takhle, do sebe šli. Zavřeš. Ty sám, neboj se. Hraj! Pojďte! Pojďte!